Už je tady. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, tak jak to tady vypadá? No, vypadá to dobře, jenom domov už tady chybí. To rád slyším. Kdyby už tady byl, tak všechno bude, jenom my nebudeme. No, jo. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. My jsme se báli, že jste na nás zapomněl. Jak bych mohl, paní Šrubařová? 20. října přesně 7:00. Ale šlo by to trochu dřív. Víte, jaké v říjnu bude počasí? No, tak to víte. Sluníčko vám asi svítit nebude. S tím moc nepočítejte. Nejradši bych byl, kdybyste přijeli už zítra. Já taky, pane Šrubař. Ale jak to mám udělat? Všecko plný. Jedině, že by někdo odřekl. A to nikdo neudělá. Přesně tak. A co kdybyste někomu... 5. září. Dobrý den, pane inženýre. Je tam někde kříž? Moment, hned zavolám. Pane mistr. Tak jak? Dobrý, zítra jsme hotoví. Výborně. Ve čtvrtek v Bubenči. O, Rosemary, buď mojí. To vyše bude. Minetka! Co je s tím pivem? Krátina. Furt mají nějaký kšeftíky. Po specialitku, kdyby tak byl bidet. Šefičku, já bych věděl o bidetu. No to by bylo fajn. Kolik? 2 kila. To je za obstarání, fakturu dostanete od podniku. No jistě. Hmm. Tak co? Jeden bidet. Ještě 50. Jak to? Vždycky byl za 100. Teď jsou modernější. Tak mi dej ten obyčejný. Není. Víš, že nikdo nechce. Takže si do té mrňavý koupelny dá místo bidetu radši pračku. Neber. Levně nic nekoupíš. Tady ještě 50. To je zlodějna. Kam to nesete? Je. Na osmičku zákazník si přeje bidet. A proč se o to staráte vy a ne zásobovací oddělení? Já. Máte na to fakturu? Samozřejmě. Předpokládám, že je to naposled. Nenechám se přivízt do maléru kvůli nějakým pitomostem. Ten nám tu ještě chyběl. Revít. Sám se pakuje a chudý mu by nepřál.